Jo, to se mě dlouho vydrží. Já myslím, že to je za stůl, ten byl pevnější. Ten byl pevnější. No jo. Pardon. Tak jo. No, taky. Abych to měl skopit za tu. Taky, jo. Ty se mnou! Tu máme. A nebo skupit. Pojď tady projít, po promenádě. Nech toho, já mám chuť na jídlo. Nemáš tu takáčku. Ale to už G? Co je to G? To je její hlava, Lenka, na kterou tam výhlava. Já vím, že je hlavatka, ale G? Grafická. Grafická? Grafika. Kolik, že můžu dávat Střední umělecká škola grafická. Ty taky jedno. Ne, takovýhle. Leniny taky jedno. Tam budu namakaný, nějaký hrozně malý, ale. Tak já bych To bude nosit Zbinďa. Jako, vidíš, jako pod patenku. A jdu jako Zbinďa. Zbinďa, Lenky, nosí jenom ty matemačka. Prostě připadá A to silné. už to právě, že dobře. To je jediný tečka, který má tu tuhle. Zbinďa, ty vezme Lenky tečko, připadá si, že má tohle. No tak to je jasný. To není vůbec To má. To je Zbinďa. To už je ukryl tam u sobě. Tak pojď. Ale nechám si tady boty, tak pojď. To každý jak tohle návyk. Ale nemáme vodnici. No to. Markéta pro ní může zajet, jediná ne to. Jo, tak jak pro ní zaje. Ale že máte na to To je taky řízení. proč Ale ona nechce řídit, tak Jo. jako do opuštěno. Ale jak můžu poučit brejlet? Jako kričíš, jo, no. Ale musíš ho dát, jste schopni ho navigat. Dvě piva. Já byl pil? Já Jednu kopolu, viď? No jo. No jo.